Čau, vítejte u další části Call of Duty World War 2 a tentokrát se podíváme do Dead Factory, což podle mě znamená koncentrační tábor. Továrna na smrt, že jo? Tak, nebudem to zdržovat. Fakt jsem na tuhle tu misi zvědavý a to je ta mise, na kterou jsem se těšil, jak bude zpracovaná. A nebudem to zdržovat, jdeme na to. Your orders were to take the hotel, not evacuate civilians. Naše úkoly bylo prostě ten hotel vzít pod kontrolu, ale ne zachraňovat civilisty. Takže už to teď tady od šéfa schytáváme docela pěkně. Dva moji nejlepší muži by měli poslouchat prostě rozkazy. Aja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 j
on, I'll accept nothing less than your best. Now get your insubordinate asses ready to move out. Jdeme, jdeme. It's been 3 weeks. We're in the Hurricane Forest now, clearing it so the convoy can get wow. to the line. I'm not proud to admit it's taken me this long to open your letter. On to otevřel už konečně. Tried to warn you. College. Let the man speak. She's pregnant. Je těhotná. A jeho přítelkyně je těhotná. That's huge. Right. Daniels is gonna be a dad. Daniels, si budeš táta. I was trying to let me know, but I wasn't ready to hear it. All right. I could use another cup of Joe. Come on, you mooks, let's give him some space. But I don't want coffee. Sure you do. OK, takže oni, on říkal vlastně jako, že bychom všichni měli jít na kafe a nechat mu prostě prostor. A on vlastně tam to nechtěl a nakonec musel. Everyone gather around. Where's Daniels? OK, posílám fotku, super. On my way. Jet Factory. The Hurricane is dark and nearly impenetrable. Our mission is to take Hill 493. Whoever holds the hill dominates the valley. Now for lesser men, this task might seem insurmountable. Jdeme, jdeme. Se hodí někdo vzadu stromu. Proud history of firsts. In World War I, we were first to hold off a German attack. First to launch a counteroffensive. First. První je protiútok. První je překročit Rýn. Tak co teda jako dřív? No mission too difficult, no sacrifice too great. Duty first. I can't hear you. No mission too difficult, no sacrifice too great. Žádná mise není těžká, sakra. Nestíhám. Duty first. Back to the old meek lander. Jdeme, jdeme. Amen, dobře. Jdeme, jdeme, máme kuchař. Jestli si kouknu, co vaří, co tam máš? Trošku okořením. Já svačinu si beru, dobrý. Doruč jídlo? Tak jo. Pane vojáku, já se vám tady svačinu, kastrůlku. Na, byli si. How's it looking? Co tam vidíš? Podívej se sám. OK. Those guns aren't letting up. It's been non-stop. Takže střílej pořád. That's the plan. Good luck out there. Thanks. OK, jdeme, jdeme. Kudy ale? No, musíme se hýbnout, tak jdeme. Jdeme za Tarnem. Tarnerem. Oh, pěkný camp. Pěkný letní tábor v Německu. Jdeme. Takže náš hlavní úkol je zničit tu artilerii, co je prostě na tom kopci, jak tam ostřeluje ty jednotky. OK, máme podporu i odboje. Jdeme, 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 rush, tyjo, pěkná mlha. Tyjo, ten les je úplně fakt krásně zpracovaný, musím říct. Já pojedu autem. Tak asi to nepůjde, dobrý.
Okej, to tady schytali pěkně, hoši. Jdeme dál. Wow. Co to je, tady to? Mina. Sons of bitches keep hitting us. Next wave could be any minute. All right, first platoon, let's help these boys out. Připravte se na obranu. Aha, okay. Grab some mines and get those MGs ready. Barclay, Cooper, advance the bridge and signal when you see movement. Položit miny, okay. We need to strengthen those defenses. Place those mines. Sir, I thought we were gonna hit the artillery at Hill 493. Can't leave our lines exposed. Ještě si dojdu pro nějaký miny. Ještě nějaký miny chci. Položíme je tady všude. Sichr je sichr. Rychle! Umřete, Němci! A někdo umřel. Jo, dobře jsem tam byly položený ty miny, tyjo. What the fuck? Co to je? Enemies concealing their movement. Co to jsou naši? To nejsou naši! Schovejte se! Aha. Ne! Já jsem tam naběhl úplně ty německé jednotky úplně zbytečně. OK. Já potřebuji miny. Potřebuji miny! Rychle. Jsi v pořádku, chlapče. Hang in there, buddy. Daniels, I owe you my life. Thanks. Okay. Dobrý. Fajn. Miny zatím jako dobře fungujou docela. No, pořád miny. Jak dlouho ještě? Jak dlouho to ještě budu se bránit? Tank, to není dobrý. Jak ho mám zničit? Jak ho mám zničit ten tank? Aha. Bazooka. Kde je tank? Já to přestřelil! Kde je bazooka ještě? Sakra. Vezmu si ho. Nice. OK. Ah, shit! Proč jsem do toho nevzal náboje?
tady vykryju trošku. Nice, tank je dole. Super. Dobrý, zničili jsme. Mám dvě bazuky, super. Potřebuju medika, a to fofrem. Pane medik. A pana granátovníka. Pana medika. Pana nábojníka, všechny potřebuju. Jsem z něj rozdělil na dva týmy? My budem, jeden půjdu, sakra, jestli dělám to. Prostě jeden půjdu po mostu, druhý půjdu podél řeky a podobně. Čau, jestli si dnes jedu náboje, tak musím je měl dát nejdřív. Dobrý. Ježíš, stůj tady, ty jantar, to je takový dement. A ty taky, kde jsi, pan lékárna? Pan lékárna? Pan lékárna? Super, pan lékárna někam utek. To mi neříkejte, že pan lékárna odešel a nedal mi ani jednu lékárničku. No jo, já mám fakt jeho styles a Turner a jenom tyjo, sebou, super. Tak jak nesmím vejít vidět? Já už vím jak. To bude zábavička teďkon. Kabum! To je překvapení trošku. Ničili to nebo ne? Nice, nice, nice. Oh, já tady někdo byl. Nice. Jsme zničili pěkně. Nebo snížili jejich počty zásadně docela. Lékárnička. Já mám hodím granát. Ach jo. Nevadí, smoke není na škodu. Akorát mi utekli kámoši. No stojil se jim uli. Já od něj potřebuji náboje, jo, nezabíjejte. Jdeme tady, jdeme na háně. Co to je? Je to trap. Je to trap. Je to past. OK. Ty krás, tak tohle to je hodně slušný. Jako jo. Kampaně v Call of Duty, ty jsou fakt jako dost dobrý. Ej, už je to tady problém, tady. To nevěděl, že tady mají sekat dříví. Já vím, že doleva. Ups. Au. Jo, to dáváme v pohodě. Ups. Oh. Tak to slušně to tam pokáceli teda. Get up, Brad. I know you better than anyone, so I know you still got fire. Ještě ten brácha, on je prostě vomzl. No tam určitě není v reálu ten brácha, že jo? Já asi nestanu. I'm afraid. I won't make it. You got to, Red. Hazel needs you and so does your child. Now get up. Takže prostě, aby... Že potřebuje ta přítelkyně na to dítě, který se narodí, blablabla, takovýhle ty řeči.
Paul. Meet me at home, baby brother. Sejdeme se doma. Mhm. OK. To má třísku, tak mu tu třísku vytáhni, Brixovi. Aha, má víc třísek v sobě. Tak nic. Tohle nevyléčí ani mrkvička. Tohle to je špatný, tohleto. To je špatná situace. Jeee! Yeah! Vonavej stromeček. Oh shit! Oh, kud... Sorry, Lexi. Zase stealth. Já to chápu. Tohle to ne. Tichu. Dobrý, vyhnuli jsme se hlídce. Super. Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Ať je tady checkpoint. Dobrý, checkpoint. Se zdáváme. Tak to přesně dopadalo, jo? Oni se zdávají a... Oni zapálili, super. To jsou přesně ty ženevské konvence. Sakra, kudy? Můžu ho sejmout? Sakra, kudy? Kudy mám jít? Tady je lékárnička. Dobrý, fuj, to bylo těsný. Rychle, rychle. Rychle dovnitř. Skam se do skříně. Jsem ten Němec. On jde? To je možná. Nejde, nejde, nejde. Už tam je seknutý prostě. Vezmu si lékárnu. Fuj, no co, jako na poprvé jsem to tam utek, to se až divím. Ok, dostal jsem achievement, nějaký zase asi. Neviděn, neslyšen. Jo, potřebuji pušku. Ok, jak se jsme radši tady to. S tím bude možná větší sranda. Nás moc nezbylo teda. Tady je řeka, super. Au, sniper! To není dobrý sniper. No jo! To je lékárna. Tady je někdo zraněný. Okej, pojď, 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 pojď! Já ho nedal, tyjo! Oh, já ho nezachránil. He got one of ours. Check the flex. See if we can reach it. Please help me. Somebody help me. I can't move. I'm gonna pull you in. Sit tight. We'll get him. We need to hurry.
Do pytle, to není možný. Já ho chci zachránit, toho týpka. Au. We're gonna pull you in. Sit tight. We'll get him. I can't walk. Let's get the drop on him through here. I'll draw his fire. Flush him out. Já jsem vlastně zabil teď konec. He's not alone. Ne, už umřel, už je v háji. Tak nic jako. Jo, to je Němec, aha, pardon. Tak jako nemůžu zachránit všechny prostě, se nedá nic. Jsem ho sejmul, ne? Nice. Takže tady je několik možností, jak toho snajpera zabít. Buď takhle ještě jít na věž. Ale víceméně on už je dead. Ale tu snajpu si vezmu jako určitě. Tak to je jako docela dobrý, to se mi zase na druhou stranu líbí, že to není jen taková lineární kravina. Že víceméně si můžete vybrat nějakou cestu. Nebo způsob, jak něco splnit. Já jsem měl se sejmout takhle, tyjo. Tím kulometem. No nevím. To už je asi jedno. Chudák vojáček. Sakra, kudy? Jo, tady, tudy. Mě mrzí, že jsem nezachránil tam toho vojáka, no, ale ten by tam asi stejně umřel. Kde jsou nějaký ty? Okej. Okay. Musíme jim pomoct vyčistit tu zónu? Okej. Okay. Jako... Já jim pomůžu jako. Máme sniper ve okně. Lava? Dobrý. Někde tady jsou Němci. Krásu tady jich je. Lékárna? Záchrana? Dobrý. Dobrý. Easy. Čekáme. Bylo vedle. Dej mi náboje, rychle. Takže jsem tam střílel ty granáty a mi to všechno přežilo. Okay. Co to je? Rychle, já musím nahoru. To je blbost tady to. Nahoru k tomu miniganu. Okay.
Je to snipe, aha. Ty krásu dostal dvě doš... Ještě někde nějaký snipe. Musíme zadržet tu pozici. OK. Tady to je špatný. Je ten týpek s těma, jak bych potřeboval... Bych potřeboval tu podporu. Nice. Že oni jsou právě u toho. Nice. Smoke granáty. Někde snipa. Nice. Super, to bylo nějaký easy moc. Náboje. We hold this position until Pearson gets here, then we take the hill together. Unless he bypassed the mill and went for it himself. He doesn't have the manpower. That's never stopped him before. He said we wait here, and that's what we're gonna do. No disrespect, sir. But what if Stiles is right and Pearson did go ahead? You let me worry about that, Daniels. My gut tells me something. Okay, jakže se budem krejt opět? If I made decisions based on your gut, private, we'd still be on the boat at Normandy. Exactly. Jdeme? You heard how Pearson's platoon got wiped out at Kasserine? Looks like history's repeating itself. It better not. I want to know what really happened there. Yeah. Well, I don't have the guts to ask Turner. But I know someone who does. Our mission is tak ne, to nebyla ta mise. To bude asi až na další. Ale tady to taky docela bylo zajímavý. A taky tam... Co, jako tam člověk objevuje dobrý a dobrý věci, jako třeba fakt tu možnost toho výběru, jak co vyřešíte. Možná, že toho snipera šlo zabít s tím miniganem nebo s tím gunem na tom autě. Bohužel jsem zvolil špatnou možnost, asi jsem se zachránil, ale tam ten vojáček umřel, no. Chybičky se stávají, tak já doufám, že už konečně, jak už jsem asi prozradil ta mise z toho koncentračního tábora, nebo z toho internačního tábora, prostě tábora. Bude třeba příště a já doufám, že vás to bavilo, doufám, že vás to bude bavit i dál a díky za shlednutí a zatím čau.